potřebujeme teď? Máte lidi, vítáme vás s Mladorem u nového let's play na Condemned Criminal Origins. Je to vlastně něco jako Fear, akorát trošku víc brutálnější. No, tak můžeme začít, ne? Vrnem se na to. Tak jedu normál. Takže o 3-2 na teď. Už tam mám loading? Už tam nějaký mobil vidím. Ochu, já ti říkám, že se leknu, ty jo. Nějak brutálně, já zařu. No, buď šťastný, že Condemned 2 není na tom, na komp. Fuj, taky tam máš toho ptáka nahoře? Jo, už, no, já už mám intro. Já taky. Tak pšič. Jenom trošku, neboj. Dáš si prdela, to vypnu. No, už mám cutscenu. No já taky. Asi jsme my. Thomas, I don't got all day here. Let's get a move on. Thomas, my agent. James Bond? Ne, Thomas. Ale. Z SCU, takzvaně. Už jsem ve hře. Já ještě ne. Já už taky. Ty titulky... češtinu na to je nebo není? Že bysme ji tam pak hodili příště. No tak myslím, že asi je. Ale to asi to nevím stopro. Jo, Ečkem, paráda. Takže jdeme nějaký tělo, jo, nebo co? Mhm. Jo, mimochodem tady se nedá skákat jak ve Fearu, jo. Tak to je v prdeli. Já prostě, když se leknu, tak musím skočit. Press escape to weave objective. Jo, mám následovat detektiva na místo činu, paráda. Už se těším. Viděl jsi ten test park, který jsem dával na YouTube? Ne, já teď vůbec nestíhám nekoukat na nic. Jo, chápu. Dobre. Pak se mrknu. Máš to na YouTubečku na svém, jo? Jo. Kurva. To něco zakop, jo. Čekaj, já jenom ještě zvýším... Ty vole, já mám flat FPS. Jo. Tohle se nezdá, ale tohle má vysoké požadavky jak... Nevím, jak bych to měl říct. Takže fyzika tady je, koukám. No hodně za mě. To funguje jak Fear, ale trošku vylepšený. A nemůžeš mi dát nějakou zbraň, kámo? Ty budeš mít pistol. Jenom 8 nabojů, ale... Děláš si prdel? Jako za celou hru nebo co? Co? Jako za celou hru nebo co? No. Ty máš něco jak Dead Island. Mně se to ohromně laguje. Musím... Mně ne, mi to nechá jasně. Na jaké rozlišení to máš nastavené? Hele, já jsem si teda možná na 600... No jo, a tam na svém rozlišení. Čekej, a to se už nemůžu změnit, že jo? To se mění... Můžeš si to změnit? Kde? Počkej, ty vole, jak to mám display. Jo, jaký to má, jaký máš rozlišení ty? No, to prdno, mě to padlo. Hej, mě to padlo. Hej, mě to... Takže jo. Paráda. Tak kde seš teď vlastně teda? Já už jdu po těch skorech nahoru. No on tady kecá. Teďka potkal Kirisu. A kde ten kyblík? Hej, tady není ten kyblík. Teď mu zase baterka. To nasere. Mě by zajímalo, jak dlouho nám umře ten policajt. Spíš rozdělíme se, než umře. No. Řeknu ti to, že moc dlouho nepožije. Tamhle nějaký světlo hnusný. Ty vole.
Tak jak asi vím, tak se dostal k té mrtvole. Ne, tady jsou nějaký lidi už. Jo, Foldové. Agent Thomas, this is Officer Becker. Becker found the body on patrol. Jo, tohle to je. Officer, úředník, krásný, a našeho prej tělo. Becker here. Tak hlídej, jo? Já chci taky baterku nebo něco. Vidíš, máš baterku. A jo, ráda, F-kem. Fuj, ty děti tady, ty bo co ty? Figuriny, ty vole. Cože? No, figuriny. Hej, to je trošku málo zabitá. Hej, ale ona nějaká skamenělá? Není. No, ty, co ty? Vykrvácela bez tak. Trošku řetězí, ty jo? No. Teď jenom brnkne agentka. Ty vole, ty z něho jen bugnul. Hej, ten tlustoprd mě jen bugnul. No ty ženský. Čekej, press ready all? Cože? To je tu. Tu. Tečko. Tak UV zahře čistý. A co máme hledat jako? Krev? Nebo co? Ah, tady. No musíš vyfotit z nějakého úhlu. No, no, fire. Foť. Foť. Čím se fotí? Fire, to by mělo být... Hej, mě to normálně i kontrol úplně dojebalo. Keyboard. No, já mám fire úplně. Jo, tohle to přibližuju. Jo, už to můžu vyfotit, až to ze zelená, paráda. A mám tě. Tak choď. Hej, hej, uprasi to, uprasi nastavení na klávesnici. Ty to máš možná tak udělané, že tam není nic jako fire, víš? Jasný, moment. To si hodinu. Já jsem si dal jenom ty tři a je to. Medium. Back. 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 Myslím, že už mám nějakou cutscenu. Jak já. Figuríny něco. Fuj. Nesnáším figuríny. No tady se, tady se to naučíš, no. Co se naučím? Nyní teda figuríny. Hej. Fotka. Mám ladí? Ale je docela krutý ladí. Hej, ty vole. Teď mám jako dělat co? To svítí? Trace evidence. Hej, já potřebuju. Potřebuju češtinu. Co mám dělat s tím laserem? Na tu figurinu. A potom to zase vyfotit. To nějak nechce. Na figurinu? Cože? Hej, ale mám neskutečný logi. Tam mě opuštěný antivirák, aha. Počkej, hele, jako teď nevím, co mám dělat. Mám tu zelenou sračku v ruce, a co mám jako dělat? No, nasvítí ty na figurinu. Na tu, co tam sedí u toho stolu? Jo. No, svítím a nic. Na hlavu. No, svítím, jsem přímo u ní. No a vidíš tam to? Tak značně ještě jedno T. Já už to vidím tady. A potom to zase vyfať. Jo, jasný. Kde to je? Kde seš? Rozmazaný. Bla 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 bla. Je to tam. Dobrý čin, zapomněl jsem si zapnout stopky. No tak jak dlouho asi nahráváme? 5 minut? Asi tak. 7 možná.
Dobře, policie to vyrazil. Tak. Kdo kouří? No. Víš co? Cože? Tak už tady jde kouře, pojo. Aha. To jsi docela dobrý. Tak pojďme. My máme, lokalizovat cigaretový kouř. Na co čumíš? Hej. Čekej, vůbec. Já se leknu, prdě. Co mám dělat? Ty vole, headshot naslepo. Jako už mám jenom 7 nábojů. To mám jako jít. Cena? Hustý. No. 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 Zmetku. Hahaha. Co máme tady? Lekarka. Nechci. Jenom crosshair. Nevadí. Tím lepší. Já mám jenom 7. Cože? Tam nikdo nic není. To mám jako jít už jít sám, jo, jakože. No. Ty vole, co to je staveniště? Už se slekl? Něče. Ne. Ty vole, kyblík. Nějaký koš? Stuval. Ej, ale proč nejdu s ním, jako proč to, ty? Do... A, další. Tak pojď. To. Hezký. Pěkná hlavička. Hele, tam někdo proběh. No, tak ho zabij. To je psychopat. Čím mířím? Ničím. Trs... Wow! No jo, tady je. Svině jedna. Kur... jsem se lekl. A seberu mu zbraň nějak? To... Zbraň mu seberu nějak? Jak zbraň? Teď nemá žádnou zbraň. Jasně. Ne, tady ten měl klacek, víš nějaký. Jo. A halucinace. A mě to tak se... Víš, co mě tak štve? Co? Že jak jsem to pouštěl předtím, tak jsem u těch halucinací měl jakési rozmazané. Teďka už to je jak... Kdybych to viděl na vlastní oči. Hm. Že jak nemá to ten efekt. Čím bereš věci? Ničím, ještě na to nemáš. To musíš ještě to dál chodit. Lékárnička, víš. No tak máš plný život asi. Já myslím, že můžu do zásoby vzít, víš. Aha. Hej, tohle se mi nelíbí. Move object. Cože? Baterku mám neomezenou, hádám. Jo. To je jediné tady, jediná tady výhoda. Ej, ty vole, kde to? Ty vole, on vyletěl úplně ze zdí. Kdo? Au, ty zmetku. Au, au, au. Zmetku, zmetku. Kolik jich zabil už? Zmetku. Zmetku, kolik? No? Na mě vyšly dva, ty vole. Ne, já jsem se teď ztratil právě. Ne, tam byly ještě dveře. Ne, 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 ne. A ej, máš to, hejlo. Pomalu, co běže. Ej, ty vole, mě uberají úplně oh! Života. Děvka, vole. Ty vole, co to bylo? Tady byl nějaký nějaký stín? Probihl. Hej, on se schoval za zdí, on si myslí, že asi nevidím. Děvko, vole. Ty
tu za stín. A halucinace. Halucinace? Ha? Spektrometr? Konečně můžu běžet. Jo, tady je ten pták, leží někde. Jo, tady je. Hele, ptáček. Ale, hele. Brits collected. Pojď sem. Achievement. Pojď. Ty vole, teď vyjíte. Děvko, vole. Ty vole, krysy. Kudy on lezl? Lagy. Uhni. Kolik máš nábojů? Já pět. Já už nemám pistoli. Ne, co máš? No nějaký klacek, ale musím si to zase upravit. Performance? A klacek se beru jak, jakože? Nevím, to vyrveš prostě. Ne. Tak pojďte vidět. Minimum. No jo. Minimum. Hej! Medium. Efekt detail. Aha. Dáme medium. No tak. No jo. Hej, polož tu zbraň. Dej mi tu zbraň okamžitě. Smadneme. Hej, proč mě nezastřelil? Hej, nevím. Ale proč se mi to tak extrémně laguje? By mě zajímalo. Já vím, že tam bylo, jak jsem si díval na recenzi, že tam říkali, že to má hodně vysoké požadavky. Na to, jak je to staré. Myš tlačítko, to je jako docela dobrý, že titulky jsou prostě anglický, ale myš tlačítko jedna je prostě česky. No tak mi se to zdá, že to je nějak jako... To máš jak systémový soubor, ne? Že to podle toho jede. No to je fuk. Tomáš, on se rovní. Co je? Prdele. Pojď. A tě vidím. Šumej. Dělej tady moc velký bordel. A mě to nehodíš na mě, jo? Hej. Ty vole. Už jsem se lekl. Můj dobře kopat, kamo. Do hrní svých očí. Cože? Že umí dobře kopat. Jo. Kde to vyzkouším? Tak to radši nic. Chcem ty si druhej zmetku, vole. Nevím. Super. Slyš ty vole. Slow motion. Aha, iluze. Slow motion tam není, myslím. Use the... Oh! Ne. Teďka jsem se ztratil. Taky mám použít. Jo, tady. Detektor. Tak pojďte. No, co jako ty jako děláš, ty na mě hozdíš to? Sedadlo? Kde jsi? Ty. O, ten dostal. Hej, co ten detektor, nějaká ta zelená kravinka zase, co to je? No tam musí nejít taka, ten je u dveří. Taka? Taka. Jo, taka. Ne jako ptáka, ale ptáka no, prostě. Jo, už jsem ten co lítá. Už jsem našel, už jsem u sebe. Tam, potom budeš mít neskutečný lagy. Mám 14 FPS, jak já jsem rád. Mám 35, pohoda. To mám 4-jadrový procesor, hej, nechápu úplně. Já potřebuju grafiku akorát. No, tak to je hlavní, že? A tak jako nejsou to zase hrozné lagy. Karu, po schodech nahoru někam. Hej. To mi připomíná fir. Tak jsem se musel hodit za někým. No, a pak samozřejmě vypne světlo, že jo? No,
Ty zmetek, chvíle. Já už jsem ho zapnul. A to je jiný zmetek. Dobře. Oh, headshot. Au, ty. Kolik jas tu je, ty? Ty, vole. Jsem úplně vyřetí se životem. Já to nechci. Je to prdel, to nic není. A to není žádná mechanička. Nic. Tohle se řekni, já mám úplně malinký život. Tam asi ne. Šup, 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 šup. Už mám sekeru. No, já mám na skutečné lagy. Chci restartní fraps nebo něco? No a tak jako to by... Bylo to samé, ono jsem se lekl. Teď. Ty vole. Ty vole, to mě to má úplně. Ty vole. Tohle mi nedělej ty zmetku. Kolik bys tam je? Kolik vás tam je vyzmrý? Mami, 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 mami. Je tam moc. Ne, já jsem to neodvedl. Ne. Pojď. Hej, proč zdrží? Jo, jo, mě nezabiješ ty hajzl. Je ten další. To byli dva. Tam je, zjedu. Ty vole, headshot. Pojď. A mám tě. O, oh, otevřeli se mi dveře. Au. Oh. Ty vole, co to je? A dorážka. Už mi přepadl ten psychopat. Cože? Ten psychopat z toho zbranice, ti šlo ho. Jo? Jo. Už do mě bije. Má tu zbraň, aspoň získáš ji zpátky? No, asi ne. Vole, ty jsi to ty vzal, ty smrde. O, oh, já padám, já padám, já padám! Pojď sem. Oh my god. Co to je? Ah, mission stats. Tamhle, ty jo. Hej, oni se berou ze zadu. Pojď sem. Bronze Bread Award. What the dick? Praštil mě. Hej kamo, já tu mám nějaké statusy. A... Suits full hits mám jenom 30%. No 31. Ty vole, tak to jo. Ježišmarja, on zabil oba dva policajty, no tak... Už jsem v druhé kapitole, co ty? Cože? Už jsem v druhé kapitole. No tam půjdu a vypnu to. Letím. Hej, co to je za píčoviny, tam jsou dva policajty a oni se nechali prásknout. No? Vole, lagy, jenom 7 FPS. 8, 7. To je píčovina. 9. Kde ležím? 9, 7, 8, 9, 8, 7. Já 0. No jo, takže v té druhé části to se rozloučíme, ne? Já tu půjdu spát už. Ty vole, teďka se dívám do zrcadla. 8, 9, 9. Ty vole. Co je? Do prdele! Co je? Kurva! Fuj, co to bylo, zombík? Děláš si prdel? Omg. Takové hnusné zvíře, úplně zuby jak upír. Lol.
proti tomu nechci bojovat. Hello, Ethan. Who are you? What is going on? Calm yourself. My name is Malcolm Van Horn. I was a great friend of mine. Yes, I remember you. A long time ago, but why are you here now? Last night. Jaký rozhovor? Přítelem mýho táty. No. Detectives, they're dead. Shot with your weapon. And you will be blamed for their deaths. Ridiculous. I'll just tell them. What? Tell them the truth? They have already decided the truth. This is insane. I can't just give up the bureau. It's already been taken from you. Now join me and help yourself. Eh? Někdo se probudává do našeho bytu. Naproti je ten čurák. Zmutek. To prdělá. Zajímavý docela. Jak to hrana narazila do toho okna? Jo no, trošku lek. Já se jen tak jako projdu ještě. Mám jít na nějakou stanici metra, či co? Ty vole, já mám lagy. Mi to mi řekni, co je sakra toho. Ale aspoň už to... Prdele. Kam? Jo. Třu lopatu? Jo. Kde mám vzít lopatu? Jo, tady. No, vezmi to. Ty vole, já nemůžu to hrát. To nejde. Jak určitě by to šlo? No jo, jenom že nechápu vůbec. Kde? Co je to? Use shovel? Šup, šup. No tak to použij. Jo, aha. Oj, tak to bylo rychle. Ježiš, kole je. Žumetra už, jo? No. Do prdele, práce. Tak jo, takže budeme pokračovat. Já se s váma loučíme a zatím... To prdele, další cutscena.